Byl to pro nás vážný meč, ostatní sparing, tak jak paní mluvila. Hráli jsme tutaj u sebe na Oporovskej, bardzo dobře přigotovené naturálne bojsko před našimi kibicami, kteří nám dali Spartě a podobalo se mi to zaangažování naše. Vyskúšali jsme nových závodníků v pěršej polove Kotuňo na boku obrony, v druhej polove Rajcevič v ataku. Byl to jejich pierwszy výstup v nové družině u nás, tutaj ve Šlonsku. A podobalo se mi to zaangažovaně. Byly tam bardzo dobré řeči v traktě meču a byly tam i situace, které ještě musíme porobit lepě. Popravit, tam byly situace na šipké přejiště do obrony, tam nám to čas zabrakovalo i organizace hry, ale ogólně můžeme povědat, že jste mi přigotovaný na sezón extraklasový vězně. Tak, jak zavše bývá v okrese přigotovavším. Třeba mluvit to, že chlopáci bardzo mocně pracovali ty pierwsze dva týdny před výjazdom na obus na Cypr. Tutaj jsme poběgali, mocno popracovali i na obuse jsme se grali bardzo dobré sparingy přečivko družinám s Jakoščou a děšají ostatní sparing a teraz už máme fokus na ten pierwszy věsený meč přečivko Lechy v piątek tutaj u nás ve Vrclavi. Já se těším z toho, že naši kibici nás přijdu dát Spartě tak, jak děšají přichodzili tutaj na Oporovsku a všetci si chceme zrobit dobrý pierwszy výstup. Ale šanujeme i přetivníka. Lechia je dobrá družina a jeliže poglądáte tabelu extraklasovou, tak tam všechny družiny jsou blízko sebe. Máme respekt, ale máme i velký entuziasmus dát dobré dobroty. Každý meč je dla nás trenérů v možnosti získat nové informace o závodníkách, o družině jako také. Děša, jsem zadovolený z toho, jaká byla naše efektivnost. V těch pozostalých minulých mečoch nám trochu brakovala lepší efektivnosti. Děšaj chlopáci pokazali té efektivnosti lepěj. A dla celé družiny to je psychicky pozitivné. Střelat brámky a zrobit zvítězstvo v ostatním sparingu. Ale to nejvážnější, jasné, že będzie v piątek proti Kolechii. Ale chtěl bych poděkovat i našim kibicům, že nám přišli zrobit také Spartě, jak zrobili a čujeme to. Víme, že jsou za nami. Děkujeme.